Ahoj, moc ráda bych tě přivítala na dnešní jogové lekci. Právě tě zdravím z Bali. Jsme na konci světa, odjeli jsme do rýžových polí a já využívám tyhle chvilky, kdy ti natočím právě tuto lekci, abych tě mohla vzít aspoň takhle trošku sebou a pevně věřím, že to pozadí za mnou ti udělá radost. A ta jogová praxe bude možná o trochu odlišná, ať už právě tím pozadím a tou trochou vlastně jiné atmosféry. Dnes jsem si pro tebe připravila lekci na protažení bočních stran našeho těla. Takže pevně věřím, že po konci dnešní lekce budeš cítit právě to obrovské protažení na bocích a pocit, že jsi o centimetr vyšší. Dnešní praxi si užij, prožij a pevně věřím, že ti bude na konci lekce báječně. Já už to nebudu ale úplně zdržovat. Pojď se prosím posadit na tvé paty, nebo pokud by si chtěla si sednout jinak, klidně učiň, ale set na patách dnes bude fajn. Jenom si uvědom, že paty se ti úplně nerozutíkají jako do stran, ale lehce je stáhni směrem k sobě a sedací kosti je na ně jakoby polož. Dlaně si odlož na stehna, dlaně dolů nebo dlaně nahoru. Je to úplně jedno. A pojď se jenom vytáhnout za temenem hlavy, dlouhá rovná páteř. A pojď tady na chviličku spočinout, jenom tady a teď. Nic jiného není důležité. Jenom navnímej dotyk nártů, dotyk lítek, lehce kolen směrem nahoru. Navnímej dotyk s podložkou. Uvolni stisk zubů. A nech svůj dech na chviličku jenom proudit, procházet. Jenom naplň hrudník tvým dechem a zároveň dech a jemnou energii pošli do svého celého těla. Ať tam cítíš život, radost a obrovskou jemnost. Věnuj si ještě pár nádechů, pár výdechů, než tě provedu jemnou jogovou praxí. Poté už si ale s dalším nádechem odložíš dlaně před hrudníkem, před tvým srdcem. Otevřeš oči a já tě vítám na dnešní jogové praxi na protažení bočních stran našeho těla ještě jednou. S dalším nádechem vyneseš paže do široka, vzhůru nádech a s výdechem vrátíš dlaně před hrudník. Pojď ještě 3krát toto tempo, nádech. A výdech, dlaně před hrudní. Ještě 2krát nádech. A výdech, dlaně před hrudní. Naposledy nádech. A výdech, dlaně před hrudník. S dalším nádechem vyneseš paže vzhůru nahoře, propleteš do pistolky, do kalimudry. Vytáhni se směrem výš. A jen to prodechni, nádech, vytažení. Neutrální pozice pánve, stytká kost, lehce směrem k žebrům. Nádech, povytáhni se. S výdechem jemňoučký úklon doprava. Levá sedací kost zůstává v podložce
A jenom se vytáhni pocitově za levou paží. Pohled malička to pod tvé levé podpaží. A jenom dýchej. Nádech tady. Výdech tady. S dalším nádechem vynesi se zpátky nahoru. Vytáhni se krásně vzhůru. A s výdechem přejdi na druhou stranu doleva. Prodechni. Pohled malička to zase lehce pod tvé levé podpaží. Sedací kosti zůstávají dole. S dalším nádechem se pomaličku zase vrátí zpátky. Podíváš se vzhůru, nádech, jemňoučký hrudní záklon. A s výdechem spustíš paže do úrovně ramen, zakulatí záda do zádu. Prodechni. S dalším nádechem vynesi se vzhůru. Rozpustíš paže za zády, propleteš prsty, stáhneš je po kostrči dolů, podíváš se vzhůru a jenom jemné otevření, jemňoučký hrudní záklon, ramena dozadu, dolů. Dýchej. Báječné, vracíš pohled zpátky na střed, vyneseš paže vzhůru a výdech. Dlaně před hrudníkem, stáhni si tu energii před tvé srdce. Prodechni, nádech tady, výdech tady. Povolíš dlaně, usedneš do malé morské víly na pravou stranu, jenom vlastně boky spustíš do pravé strany, prodechneš, levá dlaň zůstává vedle levé nohy, nádech, pravá paže jde vzhůr. Vytáhni se za ní, chceš mi něco podat a jenom s výdechem se lehce ukloň právě do levé strany tvé podložky. A jenom se navnímej to otlačení vlastně od té pravé sedací kosti. A jenom se povytáhni doleva. Navnímej to vytažení z pravého boku. Pravá strana hrudníku. Prodechni. Nádech tady. Výdech tady. Ještě naplň své tělo dechem. Dlouhý nádech. Dlouhý výdech. Poslední nádech, poslední výdech. S dalším nádechem pravou paži vrací zpátky, směrem dolů. Přesedneš zpátky na střed a vyměníme strany. Ty dosedneš na tvou levou sedací kost, pravá dlaň zůstává. Vytáhneš levou paži nahoru, nádech, povytáhneš se. A s výdechem jenom přejdeš jemně do úklonu. Do pravé strany. Dej pozor, ať mi nepadáš do zádu. Pánev zůstává hezky naklopená dopředu. Neutrální pozice. A jenom dýchej. Vytáhni se. Směrem doprava. A jenom to prodechni. Uvolni rameno. Především to pravé, ať ti nejede nahoru, pošli ho směrem níž. A veškerou tvou pozornost veď za tvou levou paží. Pohled lehce pod levé podpaží. A jenom dýchej. Poslední nádech. Poslední výdech. Poté se pomaličku, co se vracíš, levá paže zpátky na střed, ty dosedneš zpátky na paty, prodechneš, uvolníš, odložíš si dlaně vedle tvých stehen, paty zůstávají, nárty zůstávají v podložce, paty lehce jdou k sobě, lehce je stáhni, silný střed tvého těla, otlačí se od dlaní nádech a s výdechem vyneseš kolena výš a jenom lehce protáhneš ještě své nárty, silný střed tvého těla a jenom dýchej. Nádech a s výdechem vrátíš nárty, pomaličku se vracej zpátky, na střed klidně přejdi na tvé paty, jenom tak jako pro větší uvolnění, protažení. Ale my už přejdeme spát nebo dolů do kočky na všechny 4. Udělej přesně pohyb, který cítíš, jenom se tam tak povrť. Ať už tuto praxi cvičíš kdykoliv, tak si dopřej právě protažení přesně tak, jak zrovna potřebuješ. Někdo potřebuje jemné kroužky, 8, jenom tak dovol tvému tělu se tam hýbat, tak, jak je pro tebe fajn. Báječné. Ale my už tady zastavíme pohyb, dlaně pod ramena, kolena
pod kyčle. A pojď jenom s dalším nádechem podívat se směrem vzhůru. Výdech. Vyhrbení od kostrče směrem nahoru. Nádech od kostrče, prohnutí. Výdech. Vyhrbení. Nádech, prohnutí. Výdech. Vyhrbení. Naposledy nádech, prohnutí. Výdech, vyhrbení. S dalším nádechem se vrátí zpátky do neutrální pozice kočky. Prodechneš, uvolníš. A jenom s dalším nádechem zakročíš pravou nohou do zádu. Přidáš si levou paži kolem levého ucha. A jenom si prodluž, vytáhni se do dálky. Dýchej, nádech tady, výdech tady. S dalším nádechem se lehce otevři do pozice letadla, levá paže doleva, pravá noha doprava, silný střed tvého těla. Zůstávaj stále stejně, pouze noha a paže ti jdou do strany. Poté se vrátí zpátky na střed, prodechneš. Pokrčíš pravou nohu v koleni, přitáhneš patu blíže k hýždi. Levá dlaň si sáhne z malíkové strany. Právě pro národ. A jenom se lehce otevři do pozice tygra. Dýchej. Otevři hrudník. Koleno výš. A poté jenom jemně rozpustí spojení dlaně, nártu, vytáhneš se do dály, prodechneš. Levá dlaň pod tvé levé rameno, pravou nohu si odkládáš s kratším okrajem tvé podložky. Levou nohu si otevřej za sebe. A jenom s dalším nádechem se vytáhneš směrem vzhůru. Prodechni. To vytažení pravou paži pošli kolem pravého ucha a jenom dýchej. Navnímej otevřenost, navnímej délku pohybu. Nádech tady, výdech tady. S dalším nádechem se vynesej za pravou paží výš, levá paže jde vzhůru, silný střed tvého těla. Nádech, s výdechem pravá dlaň na pravé stehno, levá paže jde vzhůru a s výdechem jenom zase přejdeš do úklonu k pravé noze. Dech, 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 nic jiného nepotřebuješ. Délka, hloubka. S dalším nádechem vracíš levou paži zpátky dolů, pravá se za ní vrací, prodechneš a ty se jenom vlastně levou nohu stočíš zpátky do zádu a sejdeme se v pozici psa hlavou dolů. A jenom to prodechni. Nádech tady, výdech tady. Ještě jeden nádech, ještě jeden výdech. Poté pomaličku si vrátíš zpátky kolena dolů do podložky, pozice kočky neboli stolu, dlaně pod ramena, kolena pod kyčle. S dalším nádechem zakročíš levou nohou do zádu, prodechneš, přidáš si tentokrát pravou paži kolem pravého ucha. Cítíš vytažení. S dalším nádechem lehce se otevřeš do pozice letadla. Silný střed tvého těla. Dýchej. Jemně se vrátí zpátky na střed. Prodechneš. Pravá dlaň pod pravé rameno, levá noha. Když vlastně s kratším okrajem tvé podložky, pravou nohu si otevíráš pro větší stabilitu. A levá paže jde vzhůru. Prodechni. Uvolni. Pokud chceš, pošli levou paži kolem levého ucha. A zase najdi tu délku. S dalším dechem se vytáhni za levou paží. Silný střed tvého těla tě vynáší paže. Jsou vlastně v jedné rovině nádech. Levá dlaň na levé stehno, pravá paže jde vzhůr. A s výdechem jemně přejdi do většího úklonu. Levá paže buď to ti klouže po levém stehnu, nebo si ji klidně odlož za pravý bok. Nechám to na tobě. Ať jenom cítíš to vytažení. Nic jiného není důležité. Nádech a výdech.
Poté se ale pomaličku vracíš dlaněmi na přední okraj tvé podložky a zakráčíš do zádu, do psa, hledícího hlavou dolů. A jenom to prodechni zase. Najdi stálost, najdi délku, najdi všechno to, co potřebuješ. Prodechni. Skvělé. Pojď si odložit chodidla asi na šířku tvé podložky, tak aby se jenom zvětšila lehce prostor. Dlaně si odlož blíže k tvému hrudníku. Nádech. A jenom s výdechem pravá dlaň putuje z vnější strany, vlastně jako by ke kotníku, k levému lítku. Tam se chytneš, nádech. A s výdechem se podíváš pod tvé levé podpaží. A jenom to prodechni. Boky zůstávají stále stejně, budou mít tendenci ti vyjet doleva. Zůstaň s nimi krásně na středu. Dopřej si trochu jiné protažení bočních stran tvého těla. Báječné, vrací zpátky pravou dlaň, vedle té levé, prodechneš a přicházíme na druhou stranu. Levá dlaň si chytne vnější hranu pravého kotníku. Boky zůstávají stejně. A ty se zase jenom jemně podívej pod tvé pravé podpaží. Najdi hloubku pohybu, hloubku pozice. A jenom dýchej. Poslední nádech. Poslední výdech. S dalším nádechem se vrací zpátky do pozice psa, hledícího hlavou dolů. Dlaně vrátíš lehce na přední okraj tvé podložky a nožky blíže k sobě. A jenom dýchej. Ramena dolů, od uší. Prodechni. Hluboký nádech. Hluboký výdech. Poslední nádech. Poslední výdech. S dalším nádechem vynášíš pravou nohu vzhůru do trojnohého psa, hledící hlavou dolů. Prodechni nádech. S výdechem jdeš pravé koleno pod hrudník, zakulatíš páteř, koleno, čelo. S dalším nádechem vykopáváš zpátky, pravá noha vzhůru, trojnohý pes, hledící hlavou dolů. Výdech, pravé koleno, levý loket. Prodechni. Nádech, vynášíš pravou nohu vzhůru. Výdech, koleno, pravý loket. Nádech, vynášíš nohu vzhůru. A s výdechem přikráčíš pravá noha mezi dlaně, low lunge. Levé koleno dolů do podložky, nádech. Vyneseš se vzhůru. A jenom to prodechni, tu sílu ve tvém těle. Nádech, vytáhni se vzhůru. S výdechem pravá dlaň, ať už na pravé stehno, koleno nebo celé předloktí. Odkládáš níž. Vyneseš se za levou paží vzhůru a s výdechem přejdeš do jemného úklonu na pravou stranu. Boky zůstávají stejně, ty se pouze vyneseš do úklonu za tou levou paží. Prodechni, nádech tady, výdech tady. Kdo by chtěl jít trošičku dál, pravá dlaň spouštíš ji vedle svého těla. Ať už využiješ bloček na vypodložení, anebo dosáhneš konečkami prstů dolů do podložky. Nádech a výdech. Dalším nádechem vedeš levou paži přes přední po zadní okraj tvé podložky. Tam ji odkládáš pod levé rameno. Pravá paže jde vzhůru, vytáhneš se vzhůru, pokud se na to cítíš. Pravá noha vzhůru. Jemný flex. Zavnímej sílu ve tvém těle. Dýchej. Kdo chce jít dál, pokrčí pravou nohu v koleni, pravá dlaň chytá si. Zase z malíkové hrany. Pravý nárt. A jenom dýchej. Otevři hrudník, prodechni. Báječné. S dalším nádechem vynáší se zpátky do toho vytažení. Prodechneš.
nádech. S výdechem spouštíš pravou nohu zpátky dolů do podložky. Celé chodidlo dole v podložce, boky nad sebou. Pravou paži vynášíš za tvou hlavu kolem pravého ucha. A jenom dýchej. Podívej se lehce vzhůru. Odleď se od spodní části. Dýchej, nádech a výdech. Nádech, povytáhneš se, s výdechem krčíš pravou paži a přitáhneš pravé koleno směrem k sobě. Nádech a výdech, vytáhni se. Nádech k sobě, výdech, vytáhneš se. Pojď ještě dvakrát, nádech, výdech, nádech, výdech, vytažení. Naposledy přidám ti ještě jedno spojení, výdech, báječné, vrátíš pravou nohu zpátky, nádech, s výdechem uzavíráš pravou dlaň zpátky, dolů do podložky, sejdeme se v pozici prkna neboli plenku, dlaně pod ramena, paty nad palcema, jenom krásně zpevni, dlouhou rovnou linii. Nádej, s výdechem spustíš kotníky do pravého okraje tvé podložky, levá paže jde vzhůru, boční prkno, vytáhni se nahoru. Kdo by chtěl jít dál, levá paže kolem levého ucha, nádech, boky výš a jenom dýchej. Navnímej tu sílu, dech, nic jiného nepotřebuješ. S dalším nádechem levá paže putuje takovým půlkroužkem směrem vlastně k pánvi a boky dovníž. Pojď ještě dvakrát. Nádech, vynes se. Výdech. Putuješ dolů. Naposledy nádech a výdech. Nádech, vyneseš se. Prodechneš. Levá paže zase půlkroužkem, spustíš ji dolů do podložky před tvůj hrudník. Pánev putuje dolů. Ty dosedáš směrem dolů do podložky. Pravá dlaň zůstává, dej pozor, ať se ti nevytočí. Loket úplně do strany. Prodechni, báječné. Levá dlaň zůstává před hrudníkem, jakoby před tvým pravým pasem. Levá paže jde vzhůru, nádech, povytáhni se a s výdechem přejdi do jemňoučkého úklonu na stranu levou. A jenom dýchej. Silný střed tvého těla. Dlouhý nádech, dlouhý výdech. Ještě to prodechni, nádech. S výdechem vracíš pravou paži zpátky pod pravé rameno, zatlačíš vlastně do ní a přes sílu tvého těla se levá paže tě vynáší vzhůru. Nádech, s výdechem se uzavíráš do prkna, prodechneš. Nádech, s výdechem čaturanga, hrudník těsně nad podložku, otlačí se směrem vzhůru, nádech, bez hledící hlavou vzhůru. Výdech, brada k hrudníku, bez hledící hlavou dolů. A jenom zase tady setrvej a navnímej tu energii, která putuje především právě po stranách tvého těla. Ale pevně věřím, že cítíš energii a teploučko v celém tvém těle. Ještě jeden nádech, ještě jeden výdech. S dalším nádechem vykopáváš levou nohu vzhůru, trojnohej pes, hledící hlavou dolů. Prodechni. S výdechem vedeš levé koleno pod hrudník, koleno, čelo, zakulatí záda. Nádech, vyneseš levou nohu vzhůru, nádech. S výdechem koleno, levý loket. Nádech, vykopáváš levou nohu vzhůru. Výdech, levé koleno, pravý loket. Nádech, vykopáváš vzhůru. A poté se podíváš mezi dlaně a levá noha putuje mezi dlaně, low lunge. Pravé koleno dolů do podložky. Nádech tě vynáší. A zase jenom navnímej spojení tvého těla s podložkou. Vytáhni se výš. Aktivita v předním chodidle, v zadním nártu. Nádech s výdechem. Levá dlaň, buď to na bok, koleno nebo předloktí.
Vytáhneš se za pravou paží a s výdechem úklon doprava. A jenom dýchej. Kdo se na to cítí, levá dlaň klidně. Vlastně pod levé rameno. Spuštěná níže do podložky. Prodechni. Uvolni. S dalším nádechem pravá paže putuje přes zadní, zpátky po přední okraj tvé podložky. Pravá dlaň pod pravé rameno, levá paže jde vzhůru a jenom dýchej. Boky nad sebou, máš hezky. Vlastně chodidla, koleno, dlaň v linii. Levou paži spustíš kolem levého ucha. Dýchej. Zase navnímej tu sílu vytažení. Kdo by chtěl jít dál, levou nohu lehce vynese od podložky a jenom dýchej. Ukotvi se. Poté krčíš levou nohu v koleni, levá dlaň chytá si levý nárt, zatlačíš dlaň proti tomu nártu, otevřeš hrudník. Dýchej. Poté s dalším nádechem se vrací zpátky do toho vytažení. Levá noha ještě chvilku vzhůru, levá paže jde vzhůru. Nádech. S výdechem levá noha putuje zpátky dolů do podložky, hezky se tam ukotvíš. Levou paži pošli kolem levého ucha. Dýchej, nádech. S výdechem krčíš levou paži v lokti, ta putuje směrem k levému kolenu, který krčíš. Nádech, vytažení. Výdech, koleno, loket. Nádech, vytažení. Výdech, koleno, loket. Pojď ještě jednou. Nádech, vytažení. Výdech, koleno, loket. Nádech, vytažení. Tady se zastavíš, prodechneš. Nádech. S výdechem vlastně se vrací zpátky levou paží dolů do podložky. Sejdeme se v pozici brknu. Neboli plank. A jenom dýchej. Zase se tady hezky zaktivuj. Prodechni, nádech. S výdechem kotníky spouštíš do levého okraje tvé podložky. Pravá paže jde vzhůru. Side plank. Dýchej. Kdo by chtěl jít dál, pravá paže kolem pravého ucha. Boky výš. Nádech. S výdechem pravá paže putuje směrem ke kotníkům a ty lehce spustíš pánev níž. Nádech tě vynáší. Výdech, putuješ níž. Nádech tě vynáší. Naposledy. Výdech. Nádech, se zastavíš nahoře. Prodechneš. Poté jenom jemně pravou paži lehkým půlkroužkem spouštíš dolů, za ní putujou i tvé boky. Posadíš se dolů do podložky. Pravá dlaň zůstává před hrudníkem. Tady cítíš oporu, silný střed tvého těla. Vynesíš se za levou paží nahoru, nádech. A s výdechem jemný úklon doprava. A jenom zase procít tu sílu. Dech. Nic jiného nepotřebuješ. Poslední nádech. Poslední výdech. S dalším nádechem levá paže putuje zpátky pod levé rameno. Ty si vynášíš zase pomoci tou pravou paží vzhůru. Nádech. Side plank. S výdechem se uzavíráš. Pravá dlaň pod pravé rameno. Prkno. Neboli plank. Nádech. S výdechem chaturanga. Hrudník těsně nad podložku. Otlačí se směrem vzhůru. Pes. Hledící hlavou vzhůru. Výdech pes. Hledící hlavou dolů. A tady zase setrvej, jak dlouho potřebuješ. Zůstaneme tady přibližně 5 dechů, ale zase nevaž se na tento počet. Pouze tady buď, tady a teď. Nádech a výdech. Ještě. Zůstaň, dýchej, setrvej.
Poté si odlož kolena do okraju tvé podložky. Sejdeme se v pozici dítěte. Zacouvej, nechej paže na předním okraji tvé podložky. Odlož si čelo dolů do podložky a nechej právě hrudní krásně klesnout. Prodechni, uvolni. S dalším nádechem se jenom jemňonce vytáhni za pažemi, možná o kousíček dál. Do předního okraje tvé podložky kostrč stále je na zadním okraji tvé podložky, tam se to krásně natáhne. Ramena uvolní. Poté přes vysoké prsty na tvých dlaní lehce odlep lokty od podložky a přeťapkej do pravého okraje tvé podložky. Pokud chceš jít trošičku dál, levá dlaň na pravý hřbet dlaně. A jenom se sem pojď vytáhnout, prodechnout. A jenom dýchej. Navnímej vytažení za levou paží, cítíš právě tu délku, hloubku, ramena v jedné linii. Dýchej. Poté se s dalším nádechem lehce přizvedneš, přeťapkáš na střed, kde zůstaneš jeden extra nádech, jeden extra výdech do přítělu, protažení. A poté jenom s dalším nádechem se lehce přizvedneš, přizvyší prsty a přiťapkáš do levého okraje tvé podložky. Pokud chceš, pravá dlaň na levý hřbet dlaně, ramena vedle sebe a jenom zase klesni, hezky na paty, váha do zádu, ale zároveň paže na přední okraj. Pokus se tam tady jemně uvolnit, prodýchat. S dalším nádechem se zase lehce přizvedneš, přeťapkáš zpátky na střed, kde tady zůstaneš ještě jeden extra nádech, jeden extra výdech. Až to budeš cítit, tak jenom s dalším nádechem přines váhu dopředu, do kočky, kde zase můžeš udělat jakýkoliv pohyb cítíš. Jenom se tam uvolni, povrť, nechej své tělo tak jako tančit. Ale poté už jenom překřiš nohy v kotnících a dosedni na tvé sedací kosti. A přes kulatá záda se dostaneme dolů do podložky. Přitáhni kolena blíž a jenom se tam pojď lehce pohoupat. Pomasíruj si oblast beder. Buď sama sobě blíž. S dalším nádechem lehce oddal kolena od tvého hrudníku. Paže si dej ať už do písmenka T, že úplně rozpažíš, nebo si nech paže v pozici kaktusu. Jak podle toho, jak máš místo, nádech. S výdechem spustíš kolena směrem doprava. Nechej si aspoň takový jako lehčí pravý úhel právě v oblasti podkolení, tak aby ti nešly chodidla hodně blízko právě k hýždím. Pust tě směrem dolů a s výdechem se podívej hlavou na druhou stranu. A jenom své tělo nechej klesnout. Uvolni ramena. Rozpust se tady a teď. Jemňoučký skrut. A jenom prodechni právě oblast hrudníku, horní poloviny tvého těla. Ale nezapomínej prodýchat i nohy, boky, kyčle. Pokus se tady uvolnit, co to nejvíc půjde.
Poté pomaličku vrátíš hlavu zpátky na střed. Zatlačíš ať už do dlaní, do hřbetu, přeneseš kolena zpátky nahoru na střed a pak jenom jemňonce budeš spouštět kolena na druhou stranu, tentokrát doleva. Jemně je spust směrem dolů, ramena lopatky v podložce a s výdechem se podívej na druhou stranu, tentokrát doprava. A dovol si zase jemný skrut ve tvém těle. A jenom dýchej. Dalším nádechem pomaličku budeš vracet hlavu zpátky na střed, vrátíš kolena zpátky na střed a jenom se ještě přitáhni kolena k hrudníku, jenom se obejmi, pohoupej, zastav pohyb a pak jenom s dalším nádechem přitáhni kolena k čelu, jenom lehce se zabal, úplně jenom všechno v sobě sevři, možná o kousíček blíž, ještě, tak jako bombónek, zabal se. Ale pak už jenom s výdechem pomaličku oddaluj kolena od hrudníku, hlava putuje zpátky dolů do podložky. Pokud cítíš, ještě se lehce pohoupej. Ale poté už klesni. Ať už do pozice ležícího motýlka nebo do závěrečné pozici šávásány. Nechám to na tobě tak, jak to cítíš. A jenom si tady dopřej pár nádechů, pár výdechů na závěr naší dnešní praxe. Navnímej kontakt, navnímej teplo. A věnuj si tuhletu chvilku, pár nádechů, pár výdechů jenom pro tebe. Kdy to tvé tělo potřebuje, jak tvá fyzická schránka, ale taky ta tvá duševní. Pokus se to všechno sklidnit, zjemnit. Ať se to tělo jenom přiblíží, blíže. Právě k zemi cítíš ukotvení, cítíš jemnost. Nádech a výdech, prostupujícím celým tvým tělem. Kdo by rád zůstal déle v závěrečné části, tak tady zůstaň přesně tak dlouho, jak potřebuješ a jak cítíš. My ostatní jenom lehce zahýbeme prsty na rukou, na nohou a přes pravý nebo levý bok se otlačíme nahoru do skříženého sedu. Nechej si uzavřená oční víčka. Prodechni. Uvolni. A na chvilku ještě buď. Jenom tady a teď. Navnímej sílu. Navnímej energii.
Poté spojíš dlaně před hrudníkem, lehce ukloníš hlavu k těm dlaním jako důkaz pokory. A jenom si poděkuj za dnešní praxi, za to, že můžeš a za to, že máme možnost se takto setkávat na dálku a praktikovat spolu. S dalším nádechem pomaličku vynes hlavu směrem vzhůru, otevři oči. Já tě vítám zpátky v realitě a moc děkuju za připojení, za společnou praxi a přeju ti krásný zbytek dne. Pevně věřím, že máš dostatek slunce, jako já teď. A ať už seš kdykoliv, pouští si mě kdykoliv, je to báječný a já ti za to moc děkuju. Měj se krásně, slunce v duši. Děkuju moc. Namaste.